Klasický bleší trh, na kterém je možné sehnat naprosto vše, od věcí do domácnosti až po dětské hračky, uspořádal poprvé v Napédlích klub kultury. Nádvoří radnice se zaplnilo několika stánky s prodejci. Ti se vesměs chtěli zbavit zbytečností. Ty Napédla jsou úplně jako maloměsto, téměř jako dědina, tak vlastně ty lidi tady mají víc skladovacích prostor, kde vlastně dávají všechny možné věci po někom a jako co se jim nehodí, takže není to úplně jako taká hadrárna, je tady vlastně méně oblečení a víc různých takových těch jakoby věcí z domácnosti, z garáží, z půd. A poklady, které prodávající už nepovažovali za potřebné, udělali radost zase někomu jinému. Do prodeje se zapojili i ti nejmenší. Mezi 35 prodejci bylo i 8 dětí. Dětský trh byl taky jednou z kuriozit. Máme tady třeba elektrické motory, které si můžete koupit, jsem ještě neviděla. Ale jinak, tak nevím, možná tím dětským trhem, no to jako je takové asi neobvyklé. A neobvyklý bude třeba i vánoční blešák, který je už v plánu. Pořadatelé předpokládají, že lidé přijdou a prodejci se budou hlásit do poslední chvíle.